Čau lidi, vítám vás u dalšího dílu ze Starfieldu. Minule jsme začali pokračování zase questu v... To nebyla Valkyla City, to je jedno. Pokračovali jsme ve Freestar Rangers questline. A teďko jsme se dozvěděli na konci minulého dílu, že ta loď ukradená, kterou jsme předtím našli těch farmářů za jejich barakem v kanionu, tak se objevila na Neonu, takže dneska se vydáváme na Neon s tím, že teda zkusíme zjistit jakože kdo to tam jako to poslal, jakože co to tam dělalo. Aha, mě nejde zaměřit, a už jde. Gravja pending. Jo, my musím power upnout ten. Tak. Jumpnem tam. Konečně se vrátíme na moji domovskou planetu. Neon. Teda domovskou planetu. Domovské město Neon. Volí. Tak počkej, jak se to teda jmenuje? Ne, jo, je to město Neon. Jsem zklamaný. Ta planeta nemá žádný neon. Un-fucking-believable. Planeta, město neon a nemá planeta žádný neon. To je největší zklamaní v gaming historii. Ty kráso. Neon se fakt hodně blbě hledá. Stejně jak Titanium, ale i Neon je lehčí na nalezení než Titanium. Titanium na nalezení je naprostý shitfest. Welcome to Neon. Nádherná značka, přímo před očima. Myslím si, že tohle bude callback, cip. Já s tou kšotovečkou jenom úplně na pohodu. Tak počkejte, budeme potřebovat transfernout něco. Jo. Když dám inventář, aid. A dáme od... Value... Wait, tady. Nemám náhodou... nějaké další repair party, protože ty jsou docela těžké, protože asi žádné nemám. To je dobře. Ty repair party jsou strašné, ale resursy tam přenesem všechny. Store all resources. Tý. Ono to zabírá strašně moc místa. Dobré. Ne, políjdejte mi loď, lidičky, já jdu. Tak, konečně na Neonu. Jsem se těšil, až to tady projde. Jsem čekal, až nás sem zavede příběh. Fúha. Chápu ten Neon. Ve tmě to tady musí vypadat úžasně. You're looking at the only city in the settled systems that powers itself from lightning. Co? Počkej, tahle planeta jako má, je furt v dešti? A furt tady uhozují blesky, to si děláš srandu, to je epic. Chceš mi říct, že tohle všecko funguje, ty vole, tu je drátu! Tohle všecko funguje na blesky, tak to je ultra epic. No way. It's probably designed to suck the credits directly from your pocket. No tak to je cute. Možná mě tu někdo bude znát. A možná tady najdem nějaké nové super zbraně. Zdravíčko. Aurora. Ty kokos, ti se tady s nikým neserou vůbec. Nemám se zapsat nebo tak něco? Tak asi ne. Užívej. Tak pojď Saro, jdem kašlem na ně. Bude, že zapomněl jsem, že s sebou mám drogy. Moje chyba. Nejlepší promoce.
Our products, your life, one dream. Epic. Yurushin Industries Kiosk. Není možné. Páni. Já mám pocit, že jsem někde slyšel od nějakého známého, že tady pro ty Ryujin, já jsem řekl Ryujishin, že? Ryujin Industries budeme pracovat později. A tohle zatím necháme tak, to si možná nechám na později, to asi budeme fakt moc udělat, že se k ním zapíšeme a budeme pro ně makat. Páni, ale já, what the hell is going on? Mining League, Trade Authority, kamo, i oni tady září. Neon, Tactical, počkej, Tactical. You got guns? If you're here to buy, take a look around the shop. Just keep your hands where I can see them. Vypadá to, že všichni jste strašně milí. Oh, I don't know. Stuff things in your pocket and run. Rob me at gunpoint. Shoot me in the head. I've survived on Neon far too long to take any chances. Epic. Good. Then just buy what you want and get out of here. Jsem si říkal, že někdo bude milej a nikdo není milej. Něco mi říká, že Styx mě střelí do nohy. That's more like it. You know, I'm sick and tired of people coming in here and treating Styx like he's some kind of sideshow exhibit. I mean, look at that graffiti they sprayed onto his chassis. If I could find the asshole who did that, I'd make him pay for the paint removal. Hmm. Tady. You do that. Já můžu pomoct Styxovi? Huh. Okay. Maybe I misjudged you. Mhm. Huh. I'm glad you see Styx is more than just a possession. The lowlife that did this to my buddy calls himself Warlord. You can probably find him somewhere near Euphorica. Dobré vědět. This punk. And it'll teach all the Ebside lunatics that nobody messes with me and the Styx. Mhm. If you've got the credits. Kill Warlord. O 27 kvérů, no nepovídej, tak se na to podíváme, co tu máme. Kodama, to je hodně hustě vylepšená Kodama. Fúha. Vidím zásobník, zaměřovač, supresor. Stok vypadá docela fresh taky. Neon. Auto. Tahle zbraň snad nikde není vylepšena. Boom boom. Jo, to vypadá jak boom boom. Klasický magshot, Orion, shoty, knife, magpulse, další. Mhm. Hledám něco právě, jestli tu něco interesting, třeba tohle. Za osmičku. Vylepšená, bohužel. Kdyby byla nevylepšená, tak by byla určitě levnější, no. To má dva upgrady, zase nedivím, že je to drahé. To asi koupím, tu pistoli. Jestli tu teda ještě nejdanem nějakou jinou tombstone. 17, 18 tisíc skoro za tuhle krásku, ty vole. Baskat. To má, ty kokos, kolik to má upgradeu? Dobré, no. Počkej, takže tohle je za 7 a tady to má jaké náboje potřebuje, jaké to potřebuje náboje. Tady old modified. Jo, to má úplně ty samé kalibr nábojů, no. Jo, dobré, koupíme 1911. To je asi jedna z mých nejoblíbenějších pistolí, stejně. Jako tak jako Irolo, takže myslím si, že to bude stát za to. A vyměníme to za... Hele, první ze všeho, to si hodím zpátky. A tady. 45 kalibr. Mám něco, co má 45 kalibr vůbec? Nemám, že? Nemám. Já si to měním za ten minigun, ten si nechám jakoby pro nějaké úplně
Random situace. Zatman workbench. Co to sakra je? To je Orion, to vypadá jak nevím ani co, no dobré. Freestyle Rangers. Zdravím, zdravím. Vypadáš slušně? Bude naštvaný, že se mu tu v běhnu rozrazil dveře. What's up, fuckers? The one and only. Well, the Marshal's message said you were following a lead about a stolen ship. Truth is, a lot of stolen goods flow through here. But this city is real good at keeping its secrets. Even from us. You can count on my help if you play by the rules. This isn't Aquila City. The badge doesn't carry the same weight here. The people who run this place aren't overly concerned about the law. Our job is to keep the peace, make sure the violence doesn't get out of hand. The last thing anyone around here wants is some hotshot deputy looking in every dark corner. Law enforcement isn't exactly welcome in Neon, but that shouldn't deter you from your duty. V pohodě, šerife, já mám dvě pistole a to je všecko, co potřebuju. Ty mě nic nezastaví už. Mám víc pistolí, ale ty dvě mám rád. Takže kdo to tady má pod palcem? That would be Benjamin Bayou. He's out to squeeze every credit he can from the people of this city. Dobré vědět. Doesn't much care who gets hurt in the process. Tak na to si dám bacha. He's also got a seat on the council of governors. No, samozřejmě. Proves that if you've got enough credits, you can buy anything you want. Takže když se ho zbavím. I pick my battles, and I pick them carefully. Chytrý. Our first duty is to protect the people of the Free Star Collective. Sometimes you have to choose which people to protect, because not everyone is innocent. Něco mi říká, že to asi bych měl brát vážně v tomhle městě. Tak to nevím, no. Good. I can't believe this. You're shirking your responsibility. Počkat, to bylo. Fool thinks. You have a lot to learn about duty and honor. Your stolen ship would have had to land at the spaceport. If it was right off the factory floor, it would have stood out. There's a guy I know, Billy Clayton. Does maintenance work around the city and keeps an eye on ship traffic for me. I'll introduce you, but don't expect a favor. Even if it doesn't cost credits, nothing in Neon is free. To je tak na nic, když máte také krátké odpovědi, že fakt nevíte přesně jako... A taky nevíte, jaké reakce to bude mít, že? Protože já jsem to nemyslel tak, že jako... Že zákon je jako se, že zákon prostě jako dodržovat je špatné, jako spíš si to myslel tak jako, že ho budu jako poslouchat, ale ne jako, no to je jedno, prostě jsem to nemyslel tak, jak si to asi myslela ta, later. Jak si to myslela Sára, ta to zase vzala tak, že nebudu poslouchat zákon a radši, vole, budu hrát podle pravidel těch kreténů na této planetě. Na druhou stranu, když chci někoho zastřelit, když se zabít mě, tak to by určitě byl problém, co Sáro? Kaj šla? Ah, fuck me, bra. Počkat, co ještě potřebuji vědět? Jo, aha. Come on. Potřebuji, mě tam zavede za ním. A teď jsi tu... Jak to jde? Important or not, I'm ready to listen. I've never felt so... Good. Anytime you want... God knows you've done that enough time. Cool, já si s ním prostě můžeme tak pokecat. Ty vole, tak to si píš, že dáme drink. Já se fakt potřebuji popít s někým na mě reálném životě, protože... Už jsem dlouho nevychlastal. Už mi to mrzí. Hej, bro. You go... What the? Bude si chtěl dipnout a zdrznout mi. To tak. They learn quickly that in Neon, staying informed and staying alive are closely linked. What stood out to me was that you didn't lose a single hostage. No wonder the Marshal tried to recruit you right away. The boy easy. Would have made him look like a fool, had some random stranger step in and do the job he couldn't. Now, if someone tried to hold up a bank here, they'd be gunned down without a moment's hesitation. Takže jak Amerika?
Detroit City. Jo, mě to tam nepustilo kvůli němu. Borec by šlovnul mlíko někde na někde z automatu a typ si mu střelili ruku za to. No vlastně mu byl zastřelil rovnou, jako co si budem. Páni. Pěkný odpadkový koš, co na sobě nosíš. Vidím, že všichni na sobě máte kusy odpadku. Hm? Just kidding. Or am I? Tady mi to připomíná strašně Night City. A mně to tu fakt vypadá, že to je strašně moc lidí, to je super. Má to teda úplně jiný vibe než jako Night City, ale furt je to tady hodně super. Nebo Night City nebo rovnou Dogtown, tyjo. Dogtown nemá tolik světa, ale Night City. Rent here, Sleep Crate. Tohle jsou kapsl hotely v této době, jo. Sleep Crate, ok. Bayou Plaza. Zajímavé, jestli s tím týpkem, co se jmenuje ten Bayou, tak jestli s ním budeme pak něco dělat, jako jestli ho třeba budeme od něj něco chtít nebo tak, protože já mu nevěřím. Ty jsi ten Billy? Jo. Billy Clayton? Ty jo, teď mi to došlo, kámo. Clayton je z toho, z Borderlands 3. Good man. Ty vada, proč jdu slyšet tak málo? To je tím deštěm? Já doufám, že já nevím ani, jestli vy je slyšíte vůbec. Proč mám na max voholené footsteps, ty kokos, co se hraje? Já jsem si s tím ani nehrál, WTF. Efekty jsou na max tady z nějakou důvodu, to jako já jsem to tak odeživa měl, WTF. Fakt. Voice můžu trochu voholit. To je divné. OK, tak jo, jdem si poklábosy, co ty na to? Tvoji ruku chci, naval. Jo, jasně, že jo, zeptám se ho na to rovno, jestli chce ukrást loď. A stolen Hope Tech ship, huh? Money. Well, here's the thing. You want money? Neon's got no end of shipjackers. I see them come and go every day. Money. Tough for a guy to remember one from the other, you know what I mean? Jo, vím. I suppose we shouldn't be surprised that he's asking for something in return. Jo, štěstí, že mám peníze jak želez. Credits ain't really what I need. There is something you could do for me. Nekecej. If he won't even accept credits, I worry about what he's going to ask us to do. Sáro, v klidu, já to pořeším nějak. But right now my life is in danger. Jo, to rád pořeším. Free Star Rangers are supposed to protect the innocent, right? Vyklop to. This is Neon, nobody here is innocent. No fucking way. All right, I admit I've got a bad habit. Nice. Look, I know your time is valuable. Já jsem věděl, že to bude cool. Vážně? Ty mi dáš prachy? Tak jo, to beru. I really need your help. It's about my brother. Půlku, co jsem ti chtěl dát? To a syndicate loan shark by the name of Emmett Goodman. Uh-oh, Goodman. Goodman's coming after me to collect. He says if I don't pay up, I'm a dead man. That's terrible. So Goodman. You shouldn't be responsible for your brother's debts. Yeah, well tell that to Goodman because he doesn't seem to care. He just wants his money. This is not my problem, okay? The only one that matters around here. The Sayoka Syndicate. They pretty much run the city. Takže když je vystřílím. Rumor has it that Emmett Goodman is on the outs, so they might not miss him much if he were to disappear. I swear it on my best set of wrenches. Nice. Tak tomu věřím. Wrenches jsou důležitá věc. Place is locked up tight, but there's a guard who watches the door, and he's got the key. I'll stay with Billy in case Goodman's men come to collect. They're not stupid enough to tangle with me. To je dobře. Pohlídej ho a já jdu pokrást teda nějaké klíče. Doufám, že to nebude trvat další 20 minut, abych zase měl 40 minut ve video, actually, bych to chtěl dělat trošku kratší dneska. Počkat, co? Tam stupide zjel. Oh, ono to má víc pater, proč mi to nepřekvapuje?
Jsem vždycky zmatený, jak tyhle, tyhle města mají prostě víc pat. Ok, tady to je hodně, ale jo, prostě my jsme níž, jsem se lekl, že jsme vletěli tak vysoko, že už ani nevím spodek. Moment. Vy jste postavili město na počkej, tady, já vím, že tady planeta je plná jako deště a blesku, ale chceš mi říct, že ta planeta je celá zatopená? Tak to je mrtě epic. Jo, jo, mhm, dobré, oni mají i ponorky. Ne, počkej, to je loď. Down here. Oh, how can these workers stand this smell of rotten fish and goodness knows what else? Co to sak? To jsou žraloci? Ty tu nejsi, Saro, ty kravo pitoma. Ne, ona prostě chilluje. Saro. Ty vole. Tak to jo. Tak to je mega hustý. A ah, sakra, schovej tu zbraň prosím tě, díky. Tak to ne. Oni mají lodě, loví žraloky zmutované. To je strašně cool, já to tady žeru. Neon vypadá epicky. Co to bude, až tady budeme plnit questy, tady to bude blázinec úplně pro ta... Prohanět se tady prostě těma uličkama a vším a hledat věci, to bude stát za... Proč mě nepřekvapuje, že jste všichni Číňani? Nebo tak zníš aspoň. Hodně špatný přízvuk. Co když tě střelím do nohy? Je nás víc? Kamo... Aha, ok, tak jo, jedna ve jedna, dobře, tak jo, ok. You better keep walking. Do you now? Tři a mám čtyři. This isn't getting us anywhere. Dobře, to ne. Maybe we can still work something out. You go in, talk to the man, and then you come right back out. Try anything stupid and it's your fault. Teh, super. Když ti dám headshot, tak tě insta killnu, že? Určitě. No věřím. Jsem měl přijít, praštit ho do žeber a nechat prostě mě pro... Ty jsi Emma. Ne, ty jsi nějaké random NPCčka, dobře. Ty jsi... Just keep walking. Počkej, Syndicate. Tu jsou jenom ženské? Now hold on a minute. Ne, dobré, dělají tu i ty týpci, teda jeden a jinak, jeden týpek na pět ženských, epic. Ne, ne, dobré, Emmet je chlap, oh můj, oh my god, bro. On vypadá strašně. Proč máš z plastu udělané kraje hadrů svojich? Ach jo, tak jdem vyjednávat. A new customer perhaps? Well now. Always happy to have a visitor. Oh, ne. What brings you by, friend? Little light on credits, are you? Typek je to. Typek je, vole, z toho. Typek je z Family Guy. Ne. Já budu cosplayovat Chrisa asi v tomhle díle, tak vypadá. Oh, it's awful kind of you to intervene on my behalf. But I think I have the matter well in hand. Thank you all the same for your concern. What an absolute imbecile. He's clearly mocking us. What an imbecile. Well, that's where you're wrong. That's where you're Cal wrong. Cal agreed to my terms, including collection from family on the event of his passing. To si ješ prda. I thought he dragged Billy into it. But make no mistake, that's exactly what he did. What's your stake in this anyway? I'm Free Star Ranger. The idea of putting so fear in a scumbag like you sounded like fada. Kámo, hej, Sara mě bude nesrášet za to. If you think I'm afraid of some loudmouth deputy, už začíná být loud. You've got a lot to learn.
Tak to bude, buď ho zabijem, já ho nebudu zabijet, já si s ním pokecám hezky. Míro milovně. No to ne, getting ranges 50 back a bloody nothing wrong, he's stolen. Time is luxury, I really don't have. How much time you... Seems to me... Wow. Well, that ain't wrong. Back that kid to and you might make him dangerous getting on this. I know all about that. Okay. I'm sure this weekend bo. Tak ty, já nevím, já už jsem dával obě dvě tu, ty věci nedával. Ty vole, tohle nebude fungovat, kámo. Got a point. I'll give you that. Okay. That is true. Getting on there just beside. Já nevím. Let's just calm down now. Okay. I suppose I could make an exception. It's just this once, you understand. Just promise me you'll keep my compassionate nature a secret. Folks might try to take advantage. V pohodě. Nech si svůj trash účes a já si jdu pokec s Billym. No, ale to bude na příště. Dneska už to ukončíme. Díky za sledování. A budu se na vás těšit zase příštím díle, kdy teda budem pokračovat v tomhletom příběhu od těch Freestyle Rangerů. Wow, ona šla chvíli, jak kdyby byla Batman. Something in... Okay. Tak jo, díky za shlednutí a budu se vás těšit příště. Zatím, čau.